Krásný svátek práce, přátelé, nebo také 1. máje lásky čas. Moc vás všechny vítám u vašeho oblíbeného pořadu Na kávě s Vojtěchem. Pevně věřím, přátelé, že o sváteční den máte více ročat. Něco málo jenom řekneme, protože tady tím, jak je to sociální, protože existovaly i odnože sociální demokracie například, vlastně nejvíce patří. A to jsou anarchisté. Jo, to je taková jako zajímavá, když se pojí s pracovním dnem, že pracovní den my známe od pondělí do pátku, výjimečně, když se plnil plán, že když se nestíhala pětiletka a tak dále. Každopádně stáli, to znamená sociální demokraté a komunisté, nebo anarchokomunisté, chcete, existují odbory, odbory mají obrovskou moc, popnali po celá desetilet v rámci těch tripartit a tak dále. Takže to jsem jenom chtěl trošičku tady do toho zabrousit. On svolal tiskovku, no tak to je jasné, to PR, musí se to také umět prodat.